Ahoj chlapi muzikantsky, tak jsem zase tady. A proč? A proč to? Mě vždycky chytne takový nějaký nápad, na kterým jsem meditoval a co by jsem vám chtěl jako říct. No. O co teď jde? Jak už název říká, koupit drahou kytaru nebo nekoupit? Stačí mi levná kytara, bude dobrá, anebo drahá, bude taky dobrá. Jaký je v tom vlastně rozdíl? A o co tady asi jde? Samozřejmě já už jsem se, dá se říct, částečně vyléčil z nakupování drahých kytar. A proč jsem se vyléčil? No, vyléčil jsem se proto, protože mi to stálo hodně peněz a už to byla taková droga, mánie, ale to nic, jako jenom už necítím se na to finančně tak, že bych si měl a chtěl kupovat nějaký tady dál. Samozřejmě, kdybych měl hodně peněz, asi opravdu hodně, nejít až na nulu se vyčerpat, to ne, to nemíním, tak by jsem si samozřejmě kupoval kytary drahý dál. Les Pauly, Gibson, SGčka víc typů bych chtěl, japonské bych chtěl, kanadské dobré by jsem chtěl, německé dobré a i jiné. A i takové starší ručníky. Prostě teď už by mě chytla ta mánie sběratelská. Mám jednoho známého, ne kamarád, ale známý. Je to americký žid, Rus, a odstěhoval už se dávno do Ameriky a sbírá kytary a v podstatě s nimi i obchoduje. A má z toho výdělek, má o tom obrovský přehled, poznání. Opravdu, když se ho zeptáš na cokoliv, dá ti odpověď fundovanou. Sám je dobrý hráč na kytaru, ale už je v takovým tom taky věku, pokročilejším. A hrát, jak si zahraje pro sebe, ale nevěnuje se nějak hraní. Ale umí to, umí zahrát. No a já půjdu k věci. Drahou nebo levnou kytaru? Pro kluky, který začínají hrát, pokročilejší finančně takový nebo makový, to už je jedno. A proč kupovat nebo nekupovat? Například dám teďka tuhletu kytaru Framus, která je asi nejsuprovější ze všech kytar, co mám. Originál německá, zpracovaná na obrovský vysoký úrovni, protože i jeden Angličan, tam, kde ji má, Toman ji nemá, Toman tam má takový Framusy, takový odmrdy, jakože dá se říct, indonéský nebo tak, a za ty peníze teda nestojí, samozřejmě. A tam jeden Angličan já na jednom místě taky píše, že si koupil podobnou takovouhle kytaru, ona je ve víc těch verzích, jako si koupil, dal za ní, momentálně stojí 3600 tato kytara. Materiály ani nemá cenu popisovat, prostě jenom třeba hmatník je tygří mahagon, tady jsou perly, perloidy, originál. Javor, jeden kus, originál. Tady je upravený jenom ožehnutý povrch toho javoru. Lak je proti UV, jako úplně super. Že? Tohle to je, tuším, mahagon nebo eben. A nevím, to bych kecal. Proto bych se musel podívat, kdo si to má všechno pamatovat. Snímače, značkový, všechno, všechno, super.
Tady jsem měl přetažený struny takto, ale zjistil jsem, že to je blbost, protože ten hmatník je v podstatě udělaný tak, že to vyhovuje bez těch přetažených strun a zvuk, no co to, nevím. Já zase nehraju tak, abych mohl to. Je to hmatník takový ten širší 43 a kolika palcový je, abych nekecal, 12 palců má zaoblení jako radius. Mechaniky, špičkový, zamykatelný, ratio nějaké a ještě něco tam je napsaný. Traumbeeld, made in Germany, číslo a pak je tady jejich znak speciální, který je tady, co jsem koukal na tu fabriku, kde to dělají, to jsem si našel. Tak to dělají laserem, to je vypálený. Je to stříkaný v dusíkatý atmosféře ještě navíc. A tady po stranách tečky, co jsou orientační, tak ty světýlkujou. Je tam nějaký fosfor nebo něco. Možná tritium, já nevím, no, trošku něčeho tam je. Znáš, když v noci hraješ, nebo hraješ na scéně a nějaký osvětlení, tak stále vidíš ze zhora, že ti to jako světýlkuje ty tečky tam, ty orientační. Je maximální, dokonalá. Prostě bez problémů s dohmatem na 1 mm můžeš jít. A ta kytara nemá problémy. Je prostě vymakaná. Pushpull je takhle dělaný. Krásně tady jakoby ten pogumovaný ten kov. Že za to prostě si ti to... Ty Němci to opravdu... Jen dva knoflíky. Promiň. Jeden volum, korekce, po ptákách, po ptákách. A šlape to. Mechanika, všechno je přesný, všechno je prostě tutový. Na pás tady má zamykatelný takový ptákoviny, že klap, jako, že ten pás ti nevyletí, když někde blbneš, trajdáš. Je to všechno naturál, je zabarvený teda a tak, žádný i krk. No, ta kytara je dokonalá. I ten Angličan tam psal, že no dobrý, skoro 4000 a hra neomdlíváš z toho. Ta kytara sama hrát nebude, samozřejmě. Že? To znamená, že když toho moc neumím, tak ta kytara to nějak doví, jak nepozvedne. A o tom právě mluvím, že proč vlastně jsem ji kupoval? A z toho psychologického hlediska, když to vezmeme, chlape, no, to znamená, koupíš si nějakou kytaru do začátku, nedrahou, do těch, dejme tomu 500 euro, 400, to nevadí, i toho Squera si koupíš, ty taky jsou dobrý, když ti to potom ještě nástrojař nějaký šikovný ještě udělá, tak ten Square se vyrovná Fendrum, originál, vyrovná bez problémů. Já jsem to zažil, že jsem měl v ruce Squary, i v hudebninách, co trajdám, a i u kamaráda, který má pár kytar, má tam být Squera, takovýho ohmataného, tím začínal nějak. No a že jako, jak poznat dobrou kytaru nebo špatnou, drahou nebo levnější, nebo levnou, když ti zavážu oči a pozve tě k sobě, zapne ti nějaký aparát a vrazí ti do ruky kytaru, ty Fendrovskýho, dejme tomu, budeme mluvit o tom, Fendrovskýho typu a dá ti mexický, tam to můžeš poznat samozřejmě, nebo americký Fender, a nebo ti dá Square, a nebo ten vintage, co jsem si teď koupil. No ten vlastně, to není tak starý, ale dobře. Ty si na něj budeš hrát,
a vlastně zvukově nic nepoznáš. Poznáš akorát, dejme tomu, že ten zvuk je ostřejší, ten je kulatější, ten je nějaký hranatý a ten je nějaký divný, mrtvý. A zase to záleží na tom, jak ta kytara je seštelovaná. A když ti vrazí do ruky a ty si takhle ji šáhneš, když už máš trochu zkušenosti samozřejmě. Neříkám úplný začátečník, tomu je jedno. No. Dejme tomu, když už rok hraješ, 2 roky, už trénuješ a seš, že u toho chceš zůstat. No tak hlavně ty to poznáš podle, jak si ji vemeš do ruky a teď si na ní zahraješ ty akordy, něco si na ní brnkáš se zavázanýma očima, jo, to je jedno teda. A zjistíš, že tam mi pasuje bezva. A ten zvuk, lidi, já nevím, to opravdu záleží, jak na tu kytaru hraješ. Jak ti sedne do ruky, jak na ní hraješ. A to je prioritní. Ale proč teda kupuju takhle drahou kytaru? No za prvé jsem ji koupil v době, když jsem před tím hrál, tak já už jsem právě měl tu výhodu, že jsem věděl zhruba, na čem jsem a že u toho zůstanu, pokud mi něco nezmrzačí ruce. Náhody jsou všelijaký, upadneš, narazíš a máš pohraní třeba do konce života, nebo to je jedno. To nedej bože, aby se nám to někomu stalo. No a drahá, no. Protože jsem si plnil sny z dávnějška, což bylo totálně nedostupný. Proto jsem si jako první kytaru koupil takovou na omak. Kamarád tady, co je, no kamarád, to je taky známý, spíš tady dole, co je. Tak jsem chtěl na nějak mě půjčit kytaru. Takový šunty máš, jaký, a on se škrtil o to, nepůjčil mi. Prostě nepůjčil. Já draho, víš, tady, já jsem kvalit, máš kytaru jako i na hovno. Za 160 euro, 200, a ty se o to škrtíš. No nic, neumlouval jsem ho, sral jsem na to. Koupil jsem si to PRS-ko, tuším, no vlastně. A potom jsem si druhou kytaru koupil, americkou Telecaster, tenkrát za 1600 euro, teď jsou už samozřejmě dražší, krásná provedení, všechno jakože suprový a bezva se mi na ní hrálo. Z jistých důvodů jsem ji taky prodal, i to PRS-ko jsem prodal, z jistých důvodů. No a takovej, ono většinou ty důvody jsou takový, že najednou chceš si koupit něco jiného a už jak si na ní nehraješ, tak si řekneš, tak ji prodám. No prodal jsem ji, samozřejmě prodělá vždycky, každý to chce za 5 korun. No ale jdeme k tomu jádru věci. Jádru věci, proč si kupujeme drahou kytaru. I když ti na hraní bude stačit levná, jako ten vintage, co teď mám. Lidi, já bych jako toho Fendera už nekoupil, ale to neznamená, že byste to měli dělat i vy. Proč? Koupíš si vintage, koupíš si square, tvoje dušička má radost, dostáváš z toho takový ten... Protože život je krátký, rozumím. Máš z toho dobrý pocit, ale stejně v tom úzadí v hlavě máš, že ten americký Fender do pytle, ten americký Fender, ten by jsem chtěl. To tě za chvíli po té kytaře, co si koupíš a nekoupíš si to, co opravdu toužíš, tak to je jenom taková záplata na tu dušičku. Jo, si zkoupil teda toho Squara, je dobrý, všechno se ti na něj dobrý, kytarář ti ho udělal, může se rovnat s americkým, ale ty stále máš v té dušičce, že chci do pytle tu americkou a jen si omlouváš to nějakým tom, no co tolik peněz za to a tamto toto, ale podstata je ta, že ty si stále neplníš ten svůj sen a čas letí, napeš. A já jsem šťastný a děkuji Bohu tomu, že jsem
že můžu mít ty kytary, co mám a všechno to, co mám, ty aparáty a tohleto a všechno, co jsem tak nějak prošel za ty víc než už 2 roky, už víc než 2 roky to bude, chápu asi. Takže jsem to mohl nějak si užít, jo, protože nejme tomu na smrtelný postoji, nevím bože, že o tom budu vědět, budeš jen přemýšlet, proč já jsem si tenkrát tu kytaru nekoupil, stejně jsem to prohajdrkal potom se ženou nebo se frajerkou nějakou, no, jako přítelkyni, jak tomu teď říkají, dneska se to moc nežení, neudává, což je špatný, já to beru tak, že to je nepožehnaný život potom. Prostě, když se rozhodnete, jak se vzít, hotovo. No a když se rozvedete teda, no tak stává se, že? Hodně často, ale je to prostě, je to zákonný boží, no tak, když tam tu religii zapojím do toho, ale jdeme k tomuhle. No a teda, dobře, koupil jsi si skvéra, koupil jsi si něco takového náhradu, stále vidíš ty Fendry a to, nebo Les Paula amerického Gibson, jakože. A nekupuješ, koupíš si tam nějakýho Epiphona. Říkám, že budeš špatný. Nemáš Gibsona amerického. A víš, co chci říct. To je to. Proto říkám, kup si ho do Bible. Nemáš na něj? No dobře, kdo na to má, tak o tom nemluvím. Nemáš na něj? Ale kdo na to doma, tak na sobě šetří jakože. A to není to zdraví, to není dobrý, protože stejně ty peníze nějak někde jinde uplavou ti. A ty z toho nemáš ten maximální dobrý pocit. Já chci toho amerického Gibsona Les Paula, teď ho máš potom třeba. Standard. Ten, který chceš. Rozumíš? Když bude stát přes 2000. Ten, který chceš prostě. Jako já toto. Já když jsem ji viděl, a říkám, já ji musím mít. Poslali mi z Pardělovic samozřejmě. Je firma tam, která prodává ne ten. No, byla z Německa taky. Přímo od firmy, kde ji vyrábějí, tam jsou vystavený. A je jasný, že tato není ta nejdražší. Jsou tam za tyhle ty podobné, jsou za 4,5 framusy, za víc. Ale to neznamená, že ona bude líp hrát, jak ti říkám. Furt to zůstává to vlastní hraní na tobě. Ale co z toho získáš? Ten pocit, rozumíš, když ti to přijde. Dokonalá kytara, všechno. Tady na tom hmatníku, ty dří eben, byla ještě taková podložka s takovýma měkkýma téma. Všechno bylo dokonale zabalený. Futrál k tomu framus, prostě vypolistrovaný, aby opravdu nebyl to kufr, ale vypolistrovaný takový kufr. Aby to nebyla zase obrovská kráva, kufr. Je hrozně těžký, ale zase když někde by si lítal letadlem, tak ano. No tak já bych si chtěl vzít teda do toho, do letadla. A je to tam dál, tam s tím mlátěj. No dobře, a ty to rozbalíš. Ten pocit, lidi, to je něco, teď vidíš, to je šperk, to je klenot, tohle je klenot. To může pochopit jenom už takový trošku, když už se zblázníš do té muziky a do těch věcí. To je klenot. To je dokonale udělaná opravdu kytara, tam na ní není šetřený na ničem. Ani na nulťáku, ani na mechanikách. Tam je všechno špičkový. Dokonce i ty navíjecí mechaniky, tadyhle na těch, vidíš, tam mají, jsou 2 tečky vždycky. Aby ti ten prst jak si neklouzal. No, do detailu to je vymyšlená, vymakaná kytara. Ale že bych mohl říct, že to je nějaká úžasnější proti SGčku třeba, nebo proti japonský FGN, nebo Godinu akustice, nebo radiátoru Godinu, a nebo i proti tady, nebo proti Squareu, že jo, že je nějaká, ne, není, není. Tady jde jenom o ten psychologický dopad na to je, na tvojí duši, na tvý ego, samozřejmě každý máme ego. To, kdo říká, že nemá ego, kecá. Každý máme ego nějaký v levelu.
Ne úplně třeba to nejnižší, kde si primitiv, ale to ego jde s námi stále. To se nedá, i když se vylepšuješ časem, ale máme to. No a jeden kamarád, který tady bydlí kousek, no dost, tak 20-30 kilometrů, on je nástrojař. A i vyučuje na hudební škole, na kytaru a i klávesy vyučuje. A i opravuje s bratrem, jako. No. A bratr je takový ten, no, ten ty šikovný ruce a ten nástrojař, co i vyučuje, tak ten je takový spíš, ocení tu kvalitu a tam mu říká, co by to chtělo, co by to nechtělo. A třeba tady i ty pražce, dráty jsou pěkně široké, vysoké, to znamená, že to snese haldu ještě by zabroušení. Jen je potvora těžká, jak tam v kytarách mám, ta váha kytar, prostě je těžká, má ke 4 kilu, ke 4 kilám. No a on sem přišel, tak koukal, že můžu si ty kytary tak zkoušet, jsem říkal, samozřejmě, proto seš tady taky, abych se to pokouknul a tak. A to bylo i na margo toho, když jsem si koupil v Číně Les Paula, tam bylo i Gibson napsaný, no kopie. A dělal jsem si samozřejmě hmatník taky. To byla první kytara, kde jsem si dělal tuším hmatník. Tak komplet. A ta kytara byla dobrá potom po té úpravě. Protože hlavně, jak jsem říkal, nesmí to být nějaká vrtule. No, ale to se, když ti to pošlou z Číny, tak co? No, posílat to naspátek a do ti co už zaplatí nic. Jo, a abych nezapomněl, tak ještě chci říct klukům, co si objednáváš z Číny, věci, jak mi přišel mikrofon bez mikrofonu. Krabice byla jen šňůra. Tak ona, ta šňůra tady stojí, tuším, nevím, jak o 14 nahoru stojí. Takže tato je pěkná, silný kabel, konektory kovový, všechno je super. Takže tam byla jenom ten konektor. To já bych zapomněl, proto to říkám. A mikrofon nebyl nikde, jsem to říkal v tom videu, tam jednom tuším. No tak jsem samozřejmě, vy co to nevíte, tak se připravte na to, že obzeřám robot vlastně, robot, to je začátku. Jenom vám pokládá otázky, vy na ně odpovídáte, všechno v angličtině, jasně, takže dá se to spatlat. Pak jsem mluvil s nějakou pracovnicí tam, AliExpressu, nějaká Jasmína, Jasmína, samozřejmě pěkná, pěkná ženská, asi hodinu. Nakonec mi řekla, že se obrátím přímo na prodejce. Předtím mě prodejce ignoroval, no ale proč lidi? Tím, že jsem dostal tu zásilku nekompletní, tak jsem neodkliknul na tom jsem neodkliknul na, jak se říká, na tom AliExpressu, že jsem vlastně tu zásilku dostal. No, že jsem tu zásilku dostal. A to je taky chyba, protože ty musíš odkliknout, že jsi zásilku dostal a teprve potom můžeš tu reklamaci začít uplatňovat a vůbec ten robot se s tebou bude bavit. Protože jinak oni nemají důkaz tím, že si neodkliknul, že dostal jsem zásilku, ale neodklikneš dál, protože tam je dál pokračování kontaktovat sellera jako teda dodavatele. A tam už potom oni vidějí, ano, odkliknul a tak, a pak to zkoumají. No a jak to bylo? Jak to bylo, abych to nezdržel? No, bude dlouhý video, kdo chcete, kouknete do ne, tak přeskakujete nebo různě. No a dál to bylo tak, že já jsem říkal, no aby si nemysleli, že jsme tady debilové, tak já jako je budu otravovat v podstatě za pár euro do nekonečna. A nebo tak, jak se budu mít náladu, čas. No ale hned na poprvé, co jsem teda, mě napadlo, že musíš odkliknout, že jsi toho dostal tu vůbec zásilku. A potom samozřejmě už odpovědeš na otázku, že je nekompletní byla. Tam máš na výběr, jde to dost slušně, jako tam s tím robotem pracovat. No a tam ti potom dají otázku ještě, jaké navrhuješ řešení. No, to znamená, jestli to chceš vrátit,
nevrátí, nebo já nevím co. A já jsem, když jsem to měl, tak zapřemýšlel, říkal, no, určitě to nechci vrátit a platit tady 30 euro za poštovní naspátek, nebo tak nějak to stojí, hodně to stojí. I když, a pak se s nima tahat, aby ti zaplatili to poštovní, i když lidi, oni opravdu se teď prokázali, prostě velká firma, oni serou na nějakých, já nevím, pár euro v podstatě pro ně. Oni hlavně chtějí to jméno a vědět, že když ti jdou vstříc, že budeš nakupovat dál něco. A tak jsem tam napsal, že posílat naspátek nechci, že ten kabel, co tam je, byl, že ten vlastně si zužitkuju, protože jsem si koupil mikrofon za nevím kolik euro, co mám s tím dobrou zkušenost, s tím, jak mám tady i tohleto, i zvukovou kartu, i když někdo pinduje, že to Behringer, jako Behringer, dobrá zvuková karta, lidi nevystřeš, někdo kecá nesmysly, na co kupovat za 200 euro. A no dobře, když už tam chceš mít nějaký MIDI a všelijaký blbosti další, tak neříkám, no, ale i tady se dá. A koupil jsem si mikrofon takový, nástrojový, to znamená, mám ho tamhle samozřejmě i se stojanem, ze vším. Dal jsem za to komplet, jsem si vybral 60 euro. Bezvadný, všechno jsem spokojený. Já můžeš do něho i zakrákorat, když budeš chtět, no musí být tak. No, je fajn, je fajn, nevidím já jako, ne do jaký znalec mikrofonu. Nehodlal jsem dávat 200, 100 euro za mikrofon. No a tenhle mikrofon, co jsem si v té Číně objednal, vlastně byl tady, stojí, to byl ten sur, nebo zur, nebo šur, nevím, jak se to správně čte, tady stojí 101 euro, tuším, a tam stojí, já nevím, přes 20 euro i se šňůrou, jako všechno taky kompletně. No a teda jsem tam napsal, že bych uvítal, že nechci vrátit, že si to chci nechat, ale hledě z toho, že ten mikrofon tam nebyl, takže bych uvítal, kdyby mi poslali 10 euro. No, celý to stálo 14,60 euro, teď jsem si vzpomněl. To znamená, že za 4,60 mám kabel nástrojový a 10 euro šup. Druhý den už jsem to měl na účtě. Cinklo na mobil, koukám a 10 euro, koukám AliExpress tohle bon. No a jsem byl překvapený, kurník. Jo, za 2 dny jsem měl prachy. Oni teda mi odepsali, že to proskoumají a že uvážejí rozhodnutí a navrhnou třeba kdyby, tak navrhnou oni řešení. Neuvažovali nad tím, viděli, že tohleto prověřili něco, bum, bum, bylo jim to fuk, i když mohli podezřívat, že ukrat, ale já tam mám tolik objednávek, že když to prošli a neměl jsem nikdy reklamaci, bylo tady 10 euro, bylo to směšný, proto bych ani nic neposílal na zpátky, když na to kašla na nějakých 10 euro, blbost, že? A toho času a to, no. A potom ti přijde SMS, na e-mail mi přišlo, dotazník takový a zase odpovědi, jako ti přijde třeba z Muzikeru nebo odjinu, když si něco koupíš, jak jsi byl spokojený a takový ty podrobné otázky, to tam jenom zaklikáš a hotovo. A spokojenost je na obou stranách. A to je lidi důležitý. No takže to takhle dopadlo, že se nemusíte bát nějak z toho AliExpressu objednávat a že by vám něco nedošlo. Prostě oni opravdu jdou vstříc. Možná narazili na něco tam, že byla nějaká chyba v balení nebo v něčem. Možná ne, to už mě nezajímá, ale vyřešili to super a jsem ochotný zase, když něco budu potřebovat, že si tam objednám, dejme tomu něco, co tady stojí. Je to taky čínský, stojí to 100 euro, ten mikrofon samej, ten typ, všechno úplně na prdel stejný. 1460, no. I s poštovným lidi, to je průser, jako. A je to to, co, že by byli šmejdovější, no já nevím, jako, že to nemůžu říct. No a jdeme dál teda. Drahá kytara, koupit, nekoupit? Jo, koupit, koupit. Pokud tvoje dušička piští zatím a furt ti v mozku to máš, že ale já bych přeci jenom ji chtěl a koukáš se zalíbením na ty kytary, na ty Gibsony, Les Pauly, SGčka, na ty Fendry koukáš, anebo na nějakou japonskou, nebo já nevím, to je jedno na co. Kup si levnou, ale kup si drahou.
Budeš moc porovnávat. Já třeba mám teďka, nevím kolik mám. Raz, dva, tři, čtyři. Čtyři, pět, šest. Sedm kytara, jednu basu mám. Jednu basu. To jsem taky spokojený maximálně s tím Harley Benton. S tou baskytarou. Na doporučení kamaráda samozřejmě byla opravdu spokojený. A teďka neuvažuji už nad kytarama, uvažuji nad baskytarou, že si koupím. A chtěl bych si koupit asi takovou tu lepší, nějak jazz bass nebo něco takového, co jsou. To uvidím, to budu ani jako odkládat, ne, že na uvenu prachu to, no tak odkládat si a uvidí se, že. No, tak to dělejte. A tedy závěr můj. Chlapi, kupujte. Život je krátký, i když vám je 25, nebo míň, a nebo víc, to je pouk. A když vám je 100 let a pokud to vám to myslí a to, tak si kupte. Teď co? Prostě užít, ten svět je tady na to, aby si užil takové těch radostí. A já ve svém věku už tak jasně hledám všelijaký radosti. Teďka třeba kamarádovi muzikantovi jsem zanes struny, jak si pro ně nebyl, blbec. Zdrbal jsem ho za tu Španělu, japonskou, co má v hrozném stavu, zasviněnou. Struny voj jak živá, černý. Já se divím, že se neodmotávaly ty vyjmutý struny, byly asi fakt kvalitní, japonský. A tak jsem mu zanes struny, bronzový, na samozřejmě na Španělu, že tam máš vyjmutý i Gčko. A no, on byl šťastný, že? Tak mladý, celkem kluk a hovno peníze a no, problémy. Máma mu zemřela, zemřela mu holka. Rozumíš, no. Najednou se mu to nakopil jako svině. Tak jsem mu je zanes. Byl šťastný jako, víš, a jak je vynutý? Já jsem říkal, no jasně, to je na Španělu, říkám, ale i na elektriku to je případně. A že já budu si šetřit na to, na semiakustiku, elektroakustiku, že si budu šetřit. Já jsem říkal, jasně, šetři, odkládej si a za roky můžeš mít slušnou. Ne přehnaně třeba drahou, ale když si vybereš nějakou, co se ti opravdu líbí, piští a je drahá, no tak šetři díl a zatím hraj, jako není problém. Nemusíš jí mít hned, jsi mladý ještě, šetři si pomaličku. Tak mi poslal na videu lidi, no. Jaký zvimák, jaký vyčistil, jaký napustil, no napustil jí diavou samozřejmě, a to si byl u kamaráda, protože nic doma neměli, ten mu dal diavu, mi ukazoval tam na videu, no to, že tímhle jsem jí napustil, Jirko, co myslíš? Já jsem říkal, v pořádku, no, diava zase, i když je to sračka jakože na nábytek, ale není špatná, jako ten náš výrobek, to je letitej, komunistický ještě tuším výrobek. No, to bylo zakusné, že vím, že žena moje s tím dělala nábytek a vždycky to tak zvláštně smrdělo, ale nedá se říct smrdělo, taková ta charakteristická vůně. Tam krásný hmatný, teď má vyšurovaný, vyšší jako nová kytara to je. Já jsem říkal, vidíš, to je ono. No a na druhý den mi poslal nahrávku, no vidím ho, jak hraje, učísnutej frajersky tam, rozumíš tomu, a hraje tam blues, no, hraje tam blues na tu Španělu, no, dobře, samozřejmě, dobře. Tak jsem mu tam hned toto napsal, on bydlí tady kousek, tak jsem mu hned napsal, no, dobře si zahrál, perfektní, já jsem klidně si to dej na ten, na kanál. A jsem mu napsal, že ne, to na kanál nedám. To není stoprocentní. Já jsem řekl, že na to, že to není stoprocentní. Já tam dávám své věci, nápady, že mě to napadne, já to zahraju, spatlám to, bez masteringu, bez nějakých střihů, hodím to tam. No tak, jak jsem to zahrál. To je, já mu říkám, to je víc pro tebe, než pro lidi. A kdo je muzikant, tak to pochopí. Že jsi to tam presknul, tak to není nějaká studiová nahrávka na prodej. Prostě je to pro tebe, aby si se za rok, za dva na to podíval, řekl, aha, takhle jsem hrál, třeba se říkáš, to je strašný a vymažeš to. Já jsem vymazal plno skladeb, ne to, co tam mám, ale plno předtím, když jsem začal úplně. To byla katastrofa, potom už po roce, když jsem si to poslech,
Říkám, no tak to ne, to tam fakt je hrůza. Když se už mě, pak to začalo i hnusit, když a někdy zase si říkám, když tady vidím nějakou tu svoji skladbu, tak rychle udělaná je, všechno je narychlo. Já jsem říkal, Kurník, je možný, že jsem to zahrál. To bylo jako, kdybych to ani nehrál já. Ne, zahrál, já jsem říkal, nějaký boží vedení mi do těch ruk a to zahrál. A jsem si kolikrát říkal, no chyb je tam jak máku, ale v podstatě to není až takový bruser. Kdyby se to hrálo někde v klubu s kapelou, tak ty chyby, jasně, to se všechno maže, tam ztrácí a lidi tam trdlujou, jo, poskakujou všelijaký tyhle ty, a hlavně, že to buší a jede to, má to nějaký grády a nikoho nezajímá, že jsi tam ujel nebo neujel. Jo, to když už pak je nahrávka ve studiu, to je průser strašný. To když to si zkoušíš, když budeš nahrávat si na to vesta. Dobře, chlapi, to je to, co jsem chtěl říct, jakože to jsem nad tím tak přemýšlel, vždycky večer, než usnu, a pak usnu jako dřevo, ráno, když se probudím, tak ještě se tak o tento. A tak jsem přemýšlel a říkám, dobře, pak jsem zjistil vlastně, proč ty kytary mám a proč je chci mít a proč je neprodám. Maximálně třeba dám někomu, ale tak to, no zase je dobrý, že nějakou stovku dostaneš na zpátek a můžeš si přidat, ale já říkám, já bych už spíš si teď koupil basu, asi 5strunou bych si koupil, jo. A druhý, jestli bych si nekoupil 6strunou, i když to zase. Takže tam se dá se tam hmátnout akord na tu 6strunou a vlastně vyhrávat tu basu. No, tím způsobem, že si překleneš na tom akordu a tam si tu basu vyjíždíš a můžeš si sjíždíš a tam jakože dá se, jsem koukal právě na chlapíky, kteří mají 6strunou a proč jí mají a jak na to hrajou a to. No, má to ty výhody jistý, samozřejmě se krk je široký u té 6struny jako hovado, to nevím, jestli by jsem chtěl. Ale když bych si kupoval, tak bych chtěl 5strunku, to bych chtěl. A nebo 4 nějakou, ne, ještě nevím. Nechám vám, jak den jde. Tak jo, dneska tu prší, celou noc pršelo, celý ráno pršelo, teď se to trošku nějak přetrhává. Co budu dělat, nevím, no samozřejmě kolem muziky to bude, kolem hraní to bude. Kluci, jak jsem řekl, neškudlete na drahý kytaře, když vám piští srdíčko. Neomlouvejte si vevnitř, že já si nepotřebuji koupit drahou kytaru, protože mi stačí levná. Ano, stačí. Říkám, hraje dobře. Stejně dobře bude hrát, dejme tomu, jako tenhle Framus. Ale je dobrý, když máš víc kytar a tím, že si je měníš, jak tohle zní na té, jak tohle zní na té, tak zjišťuješ, jak ty kytary jsou různé. V jakých oblastech, elektronice, snímačích, hmatech, poddržení, i ve zvuku, operovacní, jaký nastavovat, každá chce to svý. A tam poznáváš teda, co je lepší kytara, co je horší kytara. Potom, když už přijdeš do toho muzikeru nebo do těch kytar, nebo máš poradit kamarádovi, tak s ním tam jedeš. On si vybere, co si mu šmakuje, že má na ní peníze, že jako zkoukni mi to. Tak vemu, zkouknu, tak vyzkouším. Já říkám, tak hele, víš, třeba to nebo tohle, prostě řeknu ver nebo never, nebo řeknu prodavač, ať nám ukáže jinou, když ji rozbalil, to jim se je jedno. No a říkám, hraj a uvidíš, jak ti budeš makovat, máš na to 30 dní, aby jsme ji se mohli odvíst a vrátit ji. Třeba. Takže to je celý for. Kupte si, udělejte si radost. Život je krátký. Že bychom se sem vrátili v nějaký reinkarnaci, je kravina asi. Aby se mohl vrátit taky jako potkan nebo pes a stejně na tu kytaru nebudeš hrát. A když se vrátíš jako člověk, jako o tom nebudeš vědět, že by si chtěl hrát na kytaru, takže kupuj. Dokud si uvědomujeme, že jsme. Dobře, kluci.
Čau, myslím to dobře. Podle svých pocitů, podle svého myšlení. Prostě důležitá je ta psychika, aby si tu dušičku uklidnil a máš tu věc neprodávat. I když žena tě zklame, i když tě zklame děti a já nevím kdo všechno, i kamarádi, přátelé, všechno tě zklame, tak i teda tě nikdy nesklame. Prostě ta je stabilní. Nic není stabilnějšího než kytara a máma teda. Máma je nejstabilnější. I když není máma jako máma, ale já měl mámu teda, ta, která byla všechno. Pravdu. Kdybych přišel, nevím v jakým stavu, vždycky to byla máma. Kdykoliv jsem řekl, hned jsem měl pomoc. Vždycky to byla máma. Tak si važte mám svojich. Máma je máma. Nebuďte na ně hnusný a držte se. A mějte rádi své holky, ženský, manželky, frajerky, přítelkyně, to je jedno. Jsou pěkní stvoření a bez nich by to bylo na hovno tady na tom světě. Tak čau a hrajte.